kamarádi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího příběhu Nové naděje. Ten dnešní příběh se odehrává v Pardubicích, kam jsme přijeli. A přijeli jsme konkrétně za jedním malinkým báječným klukem, jmenuje se Vojta. Jeho maminka se jmenuje Petra a tatínek Petr. Tak pojďme se na ten příběh společně podívat. Vojtíšek se narodil v květnu, kdy mu byly 3 roky. Narodil se o 3 týdny dříve, než byl plánovaný termín porodu. Z porodnice jsme si ho přivezli jako zdravé miminko. Během 3 týdnů se jeho stav nenápadně zhoršoval bez větších příznaků, až skončil ve vážném stavu v nemocnici. Doktoři nám první 3 týdny nedokázali říci, zda vůbec Vojtík přežije. Ale nakonec byl tak statečný a přemohl zákeřnou bakterii. Během pobytu, který trval 2,5 měsíce, Vojta podstoupil 2 operace hlavičky. Po propuštění z nemocnice jsme i hned začali na doporučení rehabilitovat, protože Vojta má svalovou hypotonii. Po 5 roce života se následkem nemoci objevila epilepsie, kterou až doteď Vojtík má každý týden minimálně 3x. Několikrát jsme byli hospitalizovaní v Praze, aby se epilepsie stabilizovala, protože záchvaty byly každý den několikrát. Během pobytu udělali vyšetření sluchu a tam se přišlo na to, že jedno ouško je úplně hluché. Přátelé, kamarádi, a jsme doma. Jsme doma v rodině, jsme doma u Petry, u Petra, Vojtíška. A kde seš ty, malá chlupatice? Ej, mínko. Tady taky, to musím jenom vysvětlit na začátek, když přiskočí pes, tak to není náhoda. Petro, když to vezmu po té praktické stránce, protože naše diváci už samozřejmě příběh Vojtíška znají, tak já vždycky pokládám téměř shodnou otázku, tu první. Co je vlastně na tom vašem společném životě, a teď myslím tom rodinném, vlastně to nejtěžší, úplně to nejtěžší? Tak starat se hlavně o malýho, protože vlastně je ležící, že jo, a potřebuje veškerou péči 24 hodin denně. Takže veškerý vlastně i strava, oblíkání, hygiena, všechno prostě. A ještě ho vozit vlastně každý den do školky. Takže to je asi pro mě takový to nejtěžší, no. Když se podívám na tebe, ty jsi takový drobek. Fakt jsi drobek. Vojtík už není úplně drobek. No. Kolik váží Vojta? 15 kilo. To už jsi velký chlap, Vojtíšku, teda jako musím říct, ta manipulace s ním pro tebe, už je tady jejminka, ta manipulace s ním pro tebe, to musí být hodně náročný, když Petr je v práci. Já, no. Je to jak fyzicky, tak pro mě i psychicky náročný. Promítá se to i potom už do tvýho těla, tady ty věci, jako že člověka bolí víc záda. Jo. Já to říkám jenom z toho důvodu, že spousta lidí si neumí uvědomit vlastně, co se všechno odehrává. Ono je jiný vzít třeba 15-kilový dítě jednou za týden do náručí a zase ho postavit, což ty vlastně tady nemůžeš. Tady je to každý den několikrát prostě. Člověk ho musí dávat do židle krmit, vlastně pak i spát chodí, že? Takže uspat ho i v posteli a prostě ta veškerá manipulace, no, s ním. Když vezmu ten váš život, spousta věcí se točí také kolem Vojtíškových záchvatů, epilepsie. Ty jsi mi říkal ještě před natáčením, nebo vy jste mi říkali oba dva, že se to nedá vlastně předvídat. Nedá. Prostě většinou je to s tím, že se jakoby přetáhne, no, že prostě, když brzo stane, tak prostě ráno třeba v 8, když stává v 5 a v 8 chce usnout, tak vlastně už my víme, že prostě ten záchvat bude, no. A on má takový svůj svět, že prostě člověk ho nemůže nějak jakoby ovlivnit, prostě kdy má jít spát a kdy má vstávat, no. Já se na něj dívám, jak je spokojený, když vidí Ejminku a když má svoji dobrou náladu. Ty si o Vojtíškovi říkala, že je to vlastně veselý kluk. Je, no. Že ten brečet neumí. Smíšek. Fakt jenom, když má záchvat, jinak fakt je furt se směje. Je to pohodář. Jo. Jak funguje takový ten praktický život, Petře? Ty chodíš do práce, na druhé straně chceš být určitě i se svojí přítelkyní, zatím manželé nejste, chceš být se svým synem. Jak se to kloubí? Tak musím si splnit nějaké povinnosti, abych zabezpečil rodinu a víceméně pak jsem hodně doma, abych mohl pomáhat.
Takže nejseš takový ten chlap typický jako s kamarádama na pivo nebo... To nechodím, na to není čas. Posilovna, chodí do posilovny. To jo, to je na něm vidět, to je pravda, ale to je taková ta kompenzace určitě, aby člověk taky vypnul na chviličku. Obejdete se bez pomoci lidí nebo neobejdete? Dneska se bavíme na rovinu, bavíme se o sbírce. Teď konkrétně potřebujete vyzbírat peníze na auto, aby Vojtík mohl jezdit do školky, abyste neměli strach, že zůstanete někde viset na silnici. Zase jako snažíme se, aby jsme prostě nějak dokázali sami fungovat. Samozřejmě občas to trošku přeženu s tím, že fakt občas člověk by potřeboval pomoc. No. Je toho dost. No. Naštěstí mám rodiče, kteří jsou schopni jakoby pomáhat a pohlídat třeba malýho, abych si mohla odpočinout a prostě trošku nějak se zabavit. A dokážete vypnout vy dva jako tak, jako že půjdete třeba do kina? Úplně nemáme hlídání, tak jako tady. Úplně nemůžeme. Nejde to. Vůbec. Když vezmu běžný život rodiny. Ty jsi táta, ty jsi máma. Proč přítel, přítelkyně? Kdo si koho nechce vzít? A pravdu. Tak já jsem si... Petra Červená, pozor, Petra Červená. Tak já jsem si vždycky říkala, jako, že proč svatba, k čemu? Jako. Tak hodně lidí žije prostě bez svazku, tak jako nevědím důvod. Jako nějakou. Takže to není tak, že se tě Petr nechtěl vzít? Ne. Mám to chápat tak, že ona si tě nechtěla vzít? Ano. Požádá si o ruku někdy? To ještě ne, ale celou dobu povídala, že si mě nevezme nebo nikoho, chce být sama. Je to obava? Ne, to ne, ale tak... Spíš jenom postoj životní. No. Takhle to je. Plánujete další dítě? Tak jako hodně jakoby lékařů mi jakoby doporučuje, že jo, co nejdřív. Uh-huh. A je to i skrz Vojtíška? No. Jo? Když se vrátím na ten samý začátek, tak ty jsi popisovala ve svém příběhu, že Vojtíška si přivážela domů z nemocnice jako zdravé miminko. Ano. Já vím, že se někdy musím ptát na věci, které jsou nepříjemné, ale ono to pomáhá zase těm lidem, kteří se na váš příběh dívají. Jaké to je, když se začne vlastně ten život opravdu po pár týdnech měnit, když člověk zjistí, že ty věci nejsou tak, jak jsou? No tak je to špatný pocit, no. Když člověk neví vůbec vlastně jakoby... co se děje a teď najednou se život otočí z hůru nohama. Je to špatná situace, no, prostě. Snažíme se už myslet pozitivně a nekoukat se zpátky, ho prostě se to stalo a život jde dál, no. Kdybys měla říct, kdo ti nejvíc pomohl, protože já si myslím, a opravdu si to jenom myslím a není to nic, Petře, proti tobě, že stejně je v tom nejvíc vlastně v ten první okamžik ta máma. Protože táta pořád musí chodit do práce. Pořád ty svoje myšlenky trošku umí oddělit. Ty zůstáváš doma. Ty jsi ta, která to prožívá na 100%. No. Kdo ti pomohl? Kdo ti pomohl nejvíc? Nebo co ti pomohlo nejvíc v těch nejtěžších chvílích? Tak já jsem vlastně jakoby v skutku, když jsem malýho si přivezla z nemocnice, tak jsem stejně s ním byla furt sama. Takže jsem se snažila nějak jakoby se s tím vypořádat sama. No. Samozřejmě mám rodiče, kteří byli jakoby ochotní přijet a prostě pomoct. No. Po případě vlastně partner ještě při mě stál, když přijel z práce. Hádáte se? No, spíš občas taková jenom výměna názoru, ale že by doslova jako hádka, to ne. To není, na to není čas. Pojďme k těm potřebám, pojďme k tomu, co vlastně Vojtíšek všechno potřebuje pro svůj běžný život. Co vám usnadňuje život, aby jsme si to dokázali představit. Auto, to je jasný. Kočár, máme speciální kočárek, tak. Plus máme polohovací zařízení židličku s veškerýma polotama, aby prostě si neskřil páteř, jakož to neumí sedět a je to prostě furt ležící kluk, takže... Velký kluk, veselý kluk. A pak jako většinou používal nějaký ty kompenzační pomůcky válce a takhle na cvičení, co se týče toho. Když
jdeš s Vojtíškem třeba v kočárku ven, tak ty si říkala, že musíš se jít patro, musíš ho snést. No. Jaký je váš denní režim vlastně teď v současnosti? Takový ten běžný. Tak teď od září vlastně Vojtík nastoupil do školky, takže vlastně máme tam osobního asistenta, který se o něj vlastně od 9 do 12 stará a vlastně plus ještě rehabilitace, takže chodí s ním na fyzioterapii, logopedii, ergoterapii. To je super. Takže vlastně to dopoledne má tu školku a odpoledne vlastně, když se ho přivezu po 12, tak on chodí spát, takže u něj ten spánek je takový, že občas je to půl hodina, občas jsou to 3 hodiny. Až takhle, takže nepravidelně. No. Takže neumíš si naplánovat vlastně. A teď budu třeba žehlit nebo prostě něco takového. Ne. To nejde. Jsou to ty okamžiky, kdy prostě je to okamžik. Přesně tak. No a pak, když se vyspí, tak vlastně většinou partner přijde z práce, tak se jdeme projít ven všichni s Amy, takže na čerstvý vzduch a pak klasika večer, hygiena, strava a spát. Mně se líbí na Vojtovi, že opravdu je veselý. Jsi veselý kluk? Prostě takhle to je. Takhle to je. No a ty jsi veselý pes. Lidé vám přispívají a budou vám přispívat. Chceš něco lidem vzkázat sama za sebe, za mámu, malýho kluka, který potřebuje pomoc? Určitě bych chtěla všem jakoby poděkovat, co nám přispěli, nebo aspoň co sdělil náš příspěvek, aby se to dostalo mezi co nejvíc lidí. Takže určitě jako hlavně poděkovat, že už se vybralo docela dost peněz a že nám odpadne aspoň starost ta finanční na pořízení toho nového auta. No. Jak říkala jedna moje kolegyně, ona přijde jiná starost. No. Já vám je samozřejmě nepřeju, ale ono to tak prostě v životě chodí. Ale je bezvadný, že se najde spousta lidí, kteří mají dobrý srdce. Musím vám říct, že to je hrozně hezký, jak třeba i starší babička vezme svoji 50 korunu a prostě rozhodne se poslat ji v dnešní době. Partnerovo vlastně firma, tak vlastně majitelé tak za jeho zády se dohodli, že všichni budou darovat krevní plazmu, takže udělali 2 skutky a peníze z toho vlastně poslali nám a ještě firma nám to zaokrouhla, takže jsme krásně. Takže jsme dostali ještě jakoby dost peněz od firmy. Perfektní. Že se zaměstnanci byli tak ochotní a pomohli nám. Mm-hmm. Petře, co ty bys vzkázal lidem? Že moc děkuji, mám, moc nám to pomůže, hlavně Vojtovi. Takže když nejsem doma s nakládáním Vojty do auta. To je určitě to nejdůležitější. No. Člověk musí myslet také na to svoje zdraví, to protože budeš potřebná strašně dlouho pro Vojtíška, to stejný ty Petře. Já vám popřeju sám za sebe, aby jednak peníze se vybraly rychle, aby těch potřeb nepřibývalo, aby se to ustálilo prostě na nějaké takové té normě, aby se vám v životě dařilo. Samozřejmě zase slíbím, že se sem vrátíme. A budeme rádi, když se vám bude všem dařit. Jo. Tak to byl ten dnešní příběh, kamarádi, přátelé. A já si myslím, že teď v tuto chvíli je ten správný okamžik, aby jsme se rozloučili, abych vám i já poděkoval, protože bez vás by náš pořad neměl rozhodně žádný smysl. A s vámi zase na druhé straně můžeme plnit přání a sny, které mají ti, kteří třeba stejně tak jako Petr a Petra potřebují pomoc. Tvá nová náděj nemusí dát nikde spát. Tvá nová náděj je tu s tebou, není strach. Tak, směr auto, Honzík. Startovat nebudu. Tak to bylo moc fajn. Papa. Tvá nová náděj nemusí na nejde spát. Tvá nová náděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj 1000krát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.